muška na stěně, na stěně, na stěně, sedí muška na stěně, sedí a spí. Jak to je? Hajinka, potvůrka, malinka, sedí muška na stěně, sedí a spí. Prr, máma veme plácačku, to nezná. Plácačku, muška bude na sračku a to je vše. Ale mě maminka mi to nechtěla traumatizovat, tak mi nedává to. Varování. Tento podcast může ovlivnit vaše psychické rozpoložení. Objevují se v něm vulgarizmy, ironie, alkohol a trapný humor. Pokud to vydržíte, neumřete blbí. Vítáme vás u dalšího dílu Pindy z Gindy. V dnešním díle se budeme bavit, co je... se budeme bavit o... Já to ani nevím, jak to mám jako nazvat. Budeme se bavit o tom, jak mluví dnešní generace a co vlastně ty generace jsou, protože jsme zjistili, že už jsme starý. Stará generace. My jsme úplně strašně... Ne, my jsme jako samozřejmě mladý, ale... Duchem. Duchem. No a sponzorem tohoto podcastu je sexshop.cz, kde máte slevu 15% na veškerý sortiment s kódem PINDY15. A ještě chceme poděkovat za prostory sportovní hale Spořice, protože díky němu můžeme natáčet v těchto prostorách a můžete nás vidět i na YouTube, tak se tam běžte podívat. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tohle taky vždycky řeknu. Já ti vlastně ani nevím, co k tomuhle mám říct. To je zkouška ohněm prostě teď. Ale... úplně bojím mladých lidí teď. Já se s nima vůbec nechci setkat. Hele, já jsem zjistila, že jsem stará, když jsem šla na diskotéku. My jsme si to tady předtím říkali. A chtěla jsem zahrát Senioritu od Justina Timberlakea, protože to je prostě jako skvělá písnička. A DJ mi zahrál Camilu Cabello. Tak jsem za ním šla znova, jestli by teda nemohl zahrát tu Senioritu, ale od toho Timberlakea on mi řekl, že Oldies bude hrát až po 12. hodině. Tam jsem věděla, že už je něco špatně a byla jsem strašně naštvaná, protože po 12. už spím. Já si na Oldies nevydržíš. Ne. To je pravda, ty Oldies je jakoby pro starší ročníky a proč ty by tam měli trdlovat do jedný do rána? Ne, jasně, začnu pěkně osmdesátkama, víš ale co, ať odpadnou. Já jsem si říkala, že mě by jakoby vyhovovaly diskotéky třeba někdy v odpoledních hodinách. No to jsou ale v družině takový. Abych mohla i brzo spát. No, jako bylo by to fajn, protože my jsme taky byli s manželem na vejletě a já mu říkám, hele, půjdeme prostě na véču, pak se jako projdeme a pak půjdeme na diskotéku, protože tady máme novou diskotéku ve městě. Tak jsme šli na toho burgera, tam jsem se přežrala a už se mi strašně chtělo spát a bylo mě po tom burgeru bříško, tak jsme šli domů a v 10 už jsem ležela v posteli a on mi říká, víš, že teď teprve tam začínají hrát, jo? No, já už se v životě na diskotéku nepodívám, ale protože je pozdě. Já tě někdy vemu. Dobře. Někdy prostě... To dáme. To dáme. Když jsme sice byli naposledy, tak to byla taková jako, že no to byla taková náročná party, jedna byla těhotná. Ty nevím, ty jsi asi kojila, ne? No, něco takového podobného. Asi jo, no. Já jediná jsem si to mohla užít, ale potom, co jsem stála 5 vteřin na místě na diskotéce a zjistila jsem, že jsem se přilepila botama k podlaze. To jsme byli přilepený tě. Tak jsem si řekla, že až do té doby jsem si toho nikdy nevšimla, když jsem byla mladá, aby to bylo jedno, že jste tam lepili. No, mě to bylo taky jedno. Přece ten DJ na nás ještě a teď všichni skáčeme ruce nahoru, no my bys jako rádi, ale jsme přilepený k té podlaze. No. A teď už poslouchám přesně Šístko a Poupinka, skáčeme a tak. A jsme v pohodě. A jsme v pohodě, ten repertoár je jiný. Nehoďte se v práci. Doma je to lepší. Dárky od sexshop.cz ti zvednou nejen náladu. Tak začni nějakýma slovíčkama. Slovíčkama hned, jo? Ježiši Kriste, já myslím, že to... Hele, já jsem si našla jako kvíz. Já těm slovům vůbec nerozumím, neumím je přečíst. To říkám dopředu, takže to budu říkat tak, jak teď se to jako... Jak to píluju. Tak, jak...
Já ti feeluju, že se z toho zblázníš. Tak jak jsem se vždycky spomála mojí mámě, že neumí číst anglický slova, tak teď budu úplně to stejný. Takže pozor, je to quiz o 12 slovech. Když ti kámoš popisuje svůj situationship, o čem mluví? O svém vztahu, o náhodném setkání nebo o vtipné situaci? O svém vztahu. Takže moment. Správně. Ale počkej, neříkej ty nápovědy. To chceš mít těžší. Je to jak lovci. Kdo nebo co je catfish? To je podle takový... mě kočka, co žere rybu. Ne, podle mě to je, že jako někoho nabaluješ, jakože nahodíš udičku, třeba na diskotéce flirtuješ, nahodíš udičku a on je catfisher. Tak takováhle možnost tady není bohužel. Takže buď to je to člověk, který se na sociálních sítích vydává za někoho jiného, nebo přezdívka pro podivného člověka, nebo druh ryby. Tak to je druh ryby, protože není si vyhopinu. No a je to člověk, který se na sociálních sítích vydává za někoho jiného. Jak jsi to říkala? Catfish. Catfish, jo. A je to vyloženě fakt jako catfish. A k tomu mám to catcalling, nebo nějak takhle se tomu říká? No myslím, že jo. A to je situace, kdy procházíš kolem jako třeba bandy chlapů a oni na tebe pískají. Tuhle situaci jsem nikdy nezažila. Já taky ne. I když se vždycky otočím, protože podle hvězdu poznáš pizdu. Bože. Tak jo, jedeme dál. Asi jo. Co máš, když máš cloud? Cloud? No to mám paměť v telefonu. Placenou. Tak tato možnost tady taky bohužel. Takže buď to máš styl, problém nebo vliv. Vliv. C. Výborně. Bank. Silný vliv na sociálních sítích například. Jakým slovem označujeme Gen Z trapnou nebo nepříjemnou situaci? To vím, to je Grinch. Grinch, ne? Co, Grinch je bohátka, ty vole. To mi zem nemotej. Cringe. Když řekneš, že něco Grinchu. Bylo cringe, máš na mysli něco trapného nebo divného. Mm-hmm. Tvůj kamarád zase flexí. Co uděláš? Rychle mu pomůžu, zakoulíš očima, podáš mu sklenici vody. Že flexí, jo. Zakoulím očima, že vůbec co dělá. Správně, když někdo flexí, vytahuje se a předvádí se před ostatními. Aha, tak to jsem si myslela, že to něco jiného. Já jsem taky myslela, že odpočívá. Co znamená, když něco hits different? Co? Co znamená, když něco hits different? To je, když můj táta poslouchal Katerian. A jak se to čte? Katerian. Ale... Ale tohle bych zvládla ještě. A nebo Freddy versus Jason, a on to je Jace. Tak já se cítím teď jak můj otec prostě, no. No, tak co je hit different? To fakt netuším. Buď to, že je něco překvapivě dobré, nebo že je něco zvláštní, nebo že se něco nepodařilo. Tak asi to zvláštní. Ne, je něco překvapivě dobré. Pojem hits different označuje situaci, kdy se něco výjimečně povede a je to lepší než kdykoliv předtím. Jo, já si to nezapamatuju. Nebudu už nikdy cool. No už já když říkám slovo cool, tak už nejsem cool. Ve které větě je správně použít výraz bestie? Byl jsem s ní venku, ale byla to katastrofa. No je totálně bestie. Musela jsem to hned říct své bestie. Když potkáš bestie, raději rychle utíkej. To je prostřední, že jsem byla své bestie. Je to jako nejlepší kamarád či kamarádka. Je to bestie? Já bych to asi takhle přeložila. Do které věty se hodí výraz slay? To jsem ti říkala, to znamená z TikToku, že tam byl nějaký trend, kde říkali slay. No a tím to končí, já to vlastně nevím, co takže jsem lajkovala. Buď to, wow, dnes ti to jde fakt dobře, slay. Nebo slay, to jsi opravdu nemusela. Nebo on je absolutní slay. To prostřední.
Ty vole. Dnes ti to jde fakt dobře, slej. Slej se používá v souvislosti s pochvalou nebo skvělým výkonem. Neptej se mě. Tvoje kamarádka se ti svěří, že má crush. Jak zareaguješ? Tak to už bych to má průser, viď? To jsi říkala už minulý díle. To má velký průser. No. No. To je nějaký takže ten objev, to je idol. Idol. Jo. Okamžitě chceš vidět jeho nebo její fotky. Znamená to, že se jí tajně líbí. To je strašné. Co znamená, když má někdo rys? Co znamená, když má někdo rys? No machruj, ne? Nechceš nápovědy, bude se předvěď. Jsem víc nervózní než u zkoušky normálně. To chápu. Když má někdo, no tak co, no, tak nevím, no. Tak má problém teď? Ho má? Buď to, má vážné zranění. Jo. Nebo je okouzlující, nebo dokáže mít být ostrý. Ostrý. Je okouzlující. Rys označuje schopnost okouzlit svým vzhledem a šarmem. Jakým výrazem označíš situaci, kdy tě někdo bez vysvětlení začne ignorovat? Tak to víš. Ghosting. Ano, ghosting. Mm-hmm. Bank. Když něco označíš pojmem... No, výborně, už jsme tady. Já ti to řeknu, jak to píše, jo? Dobře. Aby si jakoby... Jo. Si to líp představila. Já ti poradím, Klári. Busin. A busin jakože tvrdý nebo něký? Ne, něký. Jako busín? Jako busin. Dvě se jsou tam. Busin. To z autobusin, já nevím. Znamená to, že... Jsem fakt strašně zaneprázdněná. Tak to tady není. Je to, buď to časově náročné, jo. Je to extrémně dobré, nebo je to hlučné? Je to strašně náročné. Je to extrémně dobré. Pojem to není, to není se používá angličtiny, označení určitě. Něčeho skvělého. Dám ti i vyhodnotit kvíz. Tvá úspěšnost je 58%. To a mě tomu nevěřím. No. A průměrný člověk má 66%. A průměrný člověk takže, jako jakýho věku? No, prostě. Asi toho věku těch, co to jako to je hrozný. Používají. No. To je hrozný. No. Já jsem z toho celá nervózní. No. Ale já si myslím, že my tady v Ústeckém kraji můžeme být ještě relativně v klidu, protože k nám, až to sem přijde, tak... Já si myslím, že tohle přijde strašně rychle, protože oni se takhle baví na těch sociálních sítích mezi sebou. No, my tam mluví skoro jenom furt anglicky, že jo? No. No, ale my jsme požádali mladou slečnu, aby nám poslala... Aby nám prostě poslala, jak se teď mluví... mezi mladejma a přestože se opravdu velmi snažila nám to popsat. Tak my tomu nerozumíme. Tak my tomu nerozumíme. Takže NPC, to znám taky z TikToku. Ježiš, chvála bohu, že já mám ten TikTok, pane bože, udržuje mě aspoň to, no, aspoň trošku. Mě udržuje. To je z videoher postava, za kterou nemůžeš hrát, no, to je takový, to, znáš to, ne? V těch videohrách, jak ta jedna, jako do ní trkneš a ona ti odpoví po každý to stejné. Kámo, já hraju jenom Candy Crush Ságu. Jo, když dítě usne. Jediná možná, když můžeš vypnout a skládáš si tohleto, anebo sudoku, abych nebyla úplně blbá. Takže já nehraju žádný hry. Dobře. Drip, když má někdo dobrý outfit, tohle má ještě dost variací v češtině, které jsou vlastně dost hrozný. Fit, anebo... Jo, fit. No, prostě sluší ti to. A nebo vezmu si outfit, no. No. A to jsem si myslela, že z OOT do jsem frajerka. OOT je OOT. OOT. To znám. OOT jako outfit of the day, myslím. Že jo. Je to ono. Jakože si vezme... Je tohle jsem si dneska vzala hezkýho na sebe. A to by si řekla tohle slovo, který neumím ne, zopakovat? Ne, a dáš hashtag OOTD? Nebo doufám aspoň, to je prostě OOT. OOT. No, jedeme dál. OOT, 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 dál. Fr, zkrátka for real. No, sorry, ale napsat mi někdo fr. Tak ne. Nebo jenom G. No, tak. No, tak oni si prostě už písou mezi sebou jenom písmenka. No, asi jo. A mně se líbilo ten popisek. Real G nebo jenom G. A teď to vysvětlení. In the G
Končím prvním slovem. Jak přesně tohle popsat? Ale to je asi i do knou. Já jsem to měl, vím, jak se to čte. A nebudu to říkat. Ale prostě bys tak mluvil o kámošovi, který je takovej, že stojí při tobě, I guess. Co to je? Co je I guess? Potřebujeme vysvětlivky na vysvětlivky. Já myslím. Nebo doufám, nebo... Valit. Že má to, co jsi ty nebo někdo řekl, hodnotu. No tak to je, to dává smysl, ne? Já už vím, že o tě nedává nic smysl asi. Spilling tea, drbat o něčem. Hele, mohli jsme se jmenovat spilling tea. Proč tam to je to tea? Když drbat o něčem v sobě vůbec neobsahuje čaj. Já si myslím, že většina těchto slov nedává úplně smysl. Ale to jenom jste věděli, že umím anglicky. Jo, ty se jenom předvádíš. It's giving, tak tady znám jenom Thanksgiving. Taková trochu volná asociace, příklad. Když vidíš stereotypní mladou odsacku, to fakt nevím, co je. Tak řekneš něco jako it's giving, se tady. Já si myslím, že tenhle díl může klidně skončit. Že my tomu nerozumíme, co říkáme. Já se tak omlouvám, ale snad ještě lepší než Valentín. My ještě používáme shade, což ještě zní dobře, ale to nevím, jak moc je rozšířený. Je to z drag a ballroom kulture. A znamená to někoho roustit. Tak ty to opravdu má slovní zástva rozrostla. Takže, my jsme si museli dát trošku pauzu a pročíst si od slečny všechny tadyhle ty výrazy, aby jsme jim trošku líp jako porozuměli a museli jsme to trošku jako uklidnit. Takže pokračujeme dál, protože o tohle vás nemůžeme ochudit. Protože až to někdo na vás někde vytáhne, tak aspoň budete vědět, o čem vlastně mluví. Možná. Takže sus je podezřelý. Řeknu, že je podezřelý. Ne, řekne, že je sus, abys neplitvala slovama. Jako suspektní. Asi jo. Znáš ten film, já nevím, jak ono se to jmenuje, možná se to jmenuje slovo, jak má ten strom a za každý jeho slovo padá lísteček? Ne. Ne? Tak to ale pustím si to. Myt je průměrný. Já? Myt. Jo. Tak řeknu, že je průměrný. Riz. Rizz. No, to už víme, co je. Jo? No. To jsem ti říkala i já, no vidíš, jak jsem to rychle vytěsnila. Já jsem myslela, že to je nějaký, že ostrej. Je to, schopnost může zapůsobit na ženu. Jo. To ale může se to používat i naopak. Facts, tak to je potvrzení správnosti. Dobrý, abych možná na to bych přišla. Based, to je založeno, souhlas s nějakým názorem nebo postojem. Většinou trošku kontroverzním. A nestačí říct aha. Ne, nestačí, musíš říct based. Main character syndrome. Když se někdo chová sebestředně, jako kdyby byl hlavní postava. Co to? Neříkej mi, že tohle někdo řekne. No očivně. Že se budeme bavit a já řeknu hej, main character syndrome. A já úplně ej, to je ale sus. Prostě ten svět spěje úplně dohoven. No svět se v prdel obrací úplně totálně prostě. Bože. Takže simp nebo simpovat, když někdo až pateticky zamilovaně obdivuje nějakou osobu. Tak je zaláskovaný. Je debil, ne? Asi. Nebo... Ježišmarja, tohle ani nepřečtu. Jako, chápeš, že to řekneš jako, já tě simpuju? A nebo jako, hej, on jim úplně simpoval, ne, kámo? Zase taky už neříkej kámo, viď? To říkám já. Myslíme si, jak jsme moderní, viď? Inkl, když má někdo nedobrovolný celibát.
ale je to celkově urážka používaná pro chlapy, který si nemůžou nikoho najít a tak začnou nesnášet ženy a spadnou do takového toho alfa kontentu. Vysvětlím dál. Toho taky máme plnej Facebook. No. Takže Sigma Male Green Set. To už je hodně debilní termín. Zkusím ti poslat odkaz. To by bylo dlouho. To by chápu. Asi bylo dobrý, ale... Tohle slovní spojení chápu, že nejde vysvětlit. Hele, alfa, jo, tak to je ono. Počkej. Ne, to není ono. To bylo, tam to bylo Sigma a tohle je Alpha Male Red Pill Content. Tohle si nemůžete mezi sebou říkat, to mi netvrdíte. To mi neříkají, že se sejdou dvě holky a řeknu si Alpha Male Red Pill Content. Nevím, co to znamená. Takovej ten úplně debilní motivační obsah pro muže, který z tebe má udělat emočního debila, co má svaly a vydělává velký peníze a hodně kurev. Ale to vysvětlení je dobrý, tomu rozumím. No dobře, tomu rozumíš, ale ne alfa malé red pill content. To je prostě ale nevím, ten, já v tom neslyším ten důvod, jako proč takhle. Já taky ne. A Sigma Mel měl by být lepší než Alpha Mel. Ale vlastně jenom tím, že není promiskuitní a je sám. No, já doufám, byl ten boomre, doomre. Pick Me Girl je holka, která se chová jinak než ostatní holky, aby zaujmula muže tím, že se chová, jakože je jedna z kluků a schazuje s tím ostatní holky. Jakže? Pick Me Girl. Pick Me Girl. Pick. Pig? Pick. Tak já ti to budu říkat, tak si to píše. Pick me girl. To je prostě strašný. She is not like the other girls. Holka, co je podobná pick me, ale snaží se odlišit jakkoliv. Já vůbec nevím, co čteš, Kláry. To je prostě hrozný. Hele, thread wife je žena z tradiční rodiny, nejspíš křesťanka, který hlavní smysl života je sloužit svému manželovi a mít děti. Akorát to křesťanství tam chybí. Ale jinak je to úplně přesně, to jsem já. Cap. Kozel. To se říká smrdí jak cap. U nás doma se říká, že smrdí jako cap. Pozor. Řekneš to, když někdo evidentně lže. Já když doma teď řeknu, že smrdí jako cap, tak smrdíš jako někdo, kdo lže. Úplně to, dostává jiný rozměr, tohleto. Gimbro. To asi bude Gimbro. Ne, ti to čtu, jak se to já bych píše, to abys to pochopila. Tohle zrovna chápu. No, co to je? No, to je prostě ten týpek z posilky, který je jenom tou posilkou, ale tak jako to je prostě, tak to řeknu, to je prostě ten týpeček, no. Něco? My tomu, počkej, testosteroňák nebo prostě něco takového. No prostě namachrovaný debil třeba. No. Ale nebudeš říkat Gimbro. Budu. Teď už je. Kolik ty Gimbro znáš? Ty? Ach jo. Něco is sending me. Něco mě posílá. Když tě něco hodně pobaví. Já tomu nerozumím. Ty lidi pak vůbec nemůžou umět anglicky. No že jo, mě to taky tak přijde. Nebo celkově vyvolá silnou reakci. Když ti někdo pošle to smajlíka smrtky, tak ti nepřeje smrt. Jsem zjistila teď. No teď jsem si to myslela, že mě jako lidi nenávidí. Ale použiješ to, když je něco vtipného, ale bolestivě. Černý humor prostě. Asi ne? Nebo já nevím. Asi já nevím, co je bolestivě vtipný. Pusť si poslední 4 díly našeho podcastu. Když tak nezapomeňte na slovo low-key, to je hodně užitečný slovo. Jo, pozor. Hele, všechno předtím vymažte, nechte si tam jenom toho capa, jo. To se hodí vždycky. A potom si zapamatujte slovo low-key, což je tak trochu. Neříkejte tak trochu, říkejte low-key. Takže proč to nebudu dělat? A tím bych to ukončila, protože já jsem plně nasraná z toho. Jasný. Bože, za mě bylo lol a what the fuck, a všichni jsme byli spoko.
A bylo to dobrý prostě, všichni jsme si rozuměli. Ale taj s tím, konec. Já jsem trošku doufala, že tenhle díl bude obohacující. Já jsem obohacená. Nic z toho teda ale, nepoužiju nikdy, ale... Ale tohle psal mladý člověk. Teď ti přečtu něco, co psali starý lidi. Jo, přečti mi něco, co píšu starý lidi. Jo. Jak si myslí, že dnešní generace mluví? Dvojtv 8, jako vejt. To si myslím, že by se nám každý puberťák vysmál, že jo? Gn jako dobrou noc, tak to asi jako jo. Lol, no tak to už se neříká. Ze kdy je ten článek, se podívám. 22, no tak... Tak to psal asi taky nějaký, jako že mu pozdílet. No to jako není zač, mmnt, no tak to jsme psali my, no. Jako když začal internet a začalo ICQ, no, že jo, ICQ. To já myslíš si, že třeba... Pamatuješ si číslo na ICQ, to si docela hodně lidí ještě pamatuje. No asi možná, já nevím, to pletu s číslem si účtu trošku. No tak to seš dobrá, jestli se pamatuješ číslo účtu, no, že to furt někdo říkáš, veď. Ne. Já jsem ráda, že jenom dohromady svoje rodné číslo. Tak to já si to pamatuju. Ale, no a tak a myslíš si, že třeba mladí lidi dneska, já nevím, třeba 15, 16 více ICQ? Ne. Ani kazeta podle mě neví, co je. To už já třeba jsem nevěděla souvislost kazeta, tuška a za mě kazety byly, ale za mě už to, ty to neznáš? No znám. No ale mě to dělal přehrávač, mi to přetáčel. No to jo, ale někdy se ti to potentovalo, tak jsi to musela tuškou přetočit. No se to někdy nepotentovalo. No. A myslím, že jsme třeba era CDček prostě. To bylo úplně krátká ty, doba. A ještě se dneska prodávali. Já jsem si chodila na záchod, no. No já jsem si chodila ven. Ven, jo. No. Měla prostě takhle MP3 na kalhotech. Prostě. DVDčky, když se vypalovaly, ne? No. Já se hrozný. Picnu, to je hrozný, to je fakt strašný. No, tak tady trihardit, oni jak, se líbí, jak to tady pro ty gerunty napsali foneticky, ne? Trihardit od try hard, něco extrémně hrotit. No, to než vyslovím. Já to začnu používat, protože prostě jako to se... Doomer, novodobý nihilista. Dobrý, to vůbec no. Ani nevím, na koho bych to... Já nevím, jako, co je novodobý nihilista. Nevím, tak si to úplně... No, což je pro ně člověk kolem 30. A ty jsi novodobý nihilista. Mající nudný život. Je, no tak to jsem když jen chodí do práce a stará se o rodinu. Je, to dělaj... Já, oni mají pro mě název. No to buď ráda, že to je ještě tohle, protože na Facebooku ti říká ještě... Ještě já. No, Ježíš Maria. No a já jsem chtěla jenom ještě potom přečíst jakoby ty generace, jaký jsou, protože v tom začíná mít taky zmatky, protože někdo je X, někdo je Y. My jsme Y, to vím. Jsme... A proč? To víš. Ježíš, to nevím, jenom vím, že o tom zpívá Evička Farná se Spiritem. A generace Y, nemusím nic. Ne, po mně bych to zpívala. No, ne, nemusím nic. Moje oblíbená píseň. To je moje druhá oblíbená píseň. No. No a tak bylo co to je ty? Co to, proč jsem generace Y? Protože to je od nějakého roku, ne? Byla nějaká, nejdřív, válečná generace, od který se to počítá, ty jsou do roku 1945. Mm-hmm. Baby boomers, neboli poválečná generace. Osoby narozené mezi lety 1946 a 60. Jinak generace to jsou lidi, kteří se narodili přibližně ve stejném období a mají podobnou jakoby výchovu, ve stejných podmínkách vyrůstají a mají tak nějak jakoby stejný ty trendy. No tak to jsme si v podstatě teď jako ukázali úplně názorně. A já jsem si vždycky myslela, že generace je plus minus jako 5 let, mm-hmm, a ono je to od narození po jedince po jeho potomka. Znamená, jakoby prostě těch, to je jakoby ta generace. No takže baby boomers už jsou dneska v důchodu. Pak je generace X, neboli Husákovy děti, to je od 60. do 80. let. Tam se myslím četla, že to jsou taky ty lidi, jako, který zažili,
který zažili komunismus a takovýhle věci, jako takový to docenění vzdělání, práce a tohle, že se mi toho jako asi už nevážíme a takový věci. Kseniálové pod kategorie X jsou osoby narozené mezi lety 1978 a 83 a pak konečně generace Y, neboli mileniálové, neboli Havlovy děti. Havlovy děti, to jsem neslyšela. Husákovy děti, ale jenom díky činaským asi. A to generace Y jsou děti narozené mezi 1983 a 1997. S tím, že tam vlastně poukazují na to, že my už jako známe ty technologie, ale ještě furt jsme třeba ale neumíme vyrůstali, je používat. Ale vyrůstali jsme, známe ten svět i bez těch technologií a že teď jako budeme tvořit jádro té pracovní síly a tak prostě to furt na práci všechno dělaný. No, že si jako hodně si plánujeme všechno sami a to takhle se mi líbí. Komunikují přes sociální sítě, jsou už zvyklí na chytré telefony, notebooky, MP3. No, pak je generace Z, a ty jsou od poloviny 90. let, v podstatě do současnosti. A pak je ještě speciální generace Alfa, to jsou děti narozené po roce 2015. A to je v podstatě asi generace, která bude nejlíp ovládat ty technologie a pak nás ovládnou roboti a tak. Takže já mám doma Alfu. To bude hrozný. A ještě... Klárik, to bude hrozný. No co se dá dělat? Musíme se k tomu postavit čelem. No je to sranda, no. No já si prostě myslím, že já už bych se s takovými lidmi jako nebyla schopná dorozumět asi. Asi ne, no. Jako vůbec. Oni s tebou asi spíš, no. Ale je teda... No oni mě budou rozumět, já jim teda ne. Teda zatím jsem se s tím tak jako nesetkala. To vůbec, jako jsem tam na mě někdo řekl něco anglicky a... No hele, já jsem si minule pouštěla nějaký podcast a já jsem jim nerozuměla. Jo. Protože tam docela tadyhle to jako používali docela často. A mě to rozčilovalo. Mě to jakoby vadilo prostě to poslouchat. Takže jsem to po chvíli jako vypla, protože mě to nebavilo. No mě vadí to, že se hodně používají ty anglické slova. A to jsme vlastně neřekli, třeba to body count, jako kolik jsi měla prostě jako partnerů. Ježíš, tak se zeptám, ne, kolik jsi měla chlapů. Jaký je tvůj body count? Kámo, kdyby mě se někdo zeptal, tak já bych mu řekla, že vůbec nevím, co po mně chce. Body count, já bych smysla, jako kolik mám za sebou mrtvou. Já vůbec fakt jako nevím, já by prostě fakt, kdyby se mě taky někdo zeptal, tak já prostě nevím, co po mně chce. No. By řekl, kolik jsi měla body count? A já bych řekla, 53! Protože bych nevěděla, co se mě ptá, prostě. No a to, pak se, když si vezmeš, nebo jak třeba lidi vyplňují dneska dotazníky, nebo jak my to známe, jak nám vyplňují lidi dotazníky, že třeba u kolonky sex napíšou příležitostně, jak tyhle lidi můžou prostě jako fungovat v dnešní době, jo. Nebo vztah k matce, že jo, a máš tam napsat, jestli matka, nebo nějaký to příbuzenský vztah, napíšou dobrý. No. Já prostě to, no, já to nechápu. To, takže zase pro vás. Napište nám, s čím jste se setkali vy, jestli jste tomu rozuměli, nerozuměli. Jestli se s váma takhle doma děti baví. Jo, to mě zajímá. To uráží prostě. Napište, že v tom nejsme sami. Že i jako vy kolem toho 30. roku, což si myslím, že ještě není stáří, prostě těmhle lidem jako nerozumíte. Protože já jim fakt nerozumím. Já se jako vůbec prostě absolutně to nedávám. A nevím, jestli úplně tohle byl jako poučný díl. Ale sdílejte, lajkujte, komentujte. A zase nejhezčí nějaký komentář, fotku, nějaký nazdílení, oceníme nějakým dárečkem od sex shopu. Tak se uslyšíme zase někdy příště. Velmi se těšit. A to je asi všechno. Mějte se krásně. Na viděnou.